mám ráda hudbu, ano, rockovou, metalovou hudbu. A ten refrén je strašně krásný u téhle písně, to musím ještě pustit. Ale. A jestli zvykneš zaspěvat? Jo, někdy zpívám. Sex je náš, dělá dobře mě i tobě, otče náš, ten si počítej až hrobě. Mně se to strašně líbí, protože oni tam i vyplazujou jazyk. Jako sex je, vyplazujou jazyk. Každý má svůj tanec, myslím, každý má své pohyby. Ukaž nějaké pohyby. To jsou tvoje pohyby. Typické. Takovýhle. Oni už to fanoušci taky tancou. Takže sexy. Sexy, já si vystrihám. Ano. No. Bylo mi velmi, velmi strašně směšné, ale ní z také zlé stránky. Dělám takový určitý pohyby, které jsou moje a nemíním je měnit. A ten nádherná píseň tohle. Jo, to se mi líbí. Jasně. Jo. Kilotina. Vůbec jsem nevěděla, co na to říct, protože já vždycky mám komentář, vždycky něco řeknu, ale tentokrát jsem zůstala úplně, že... Sice jsem tancovala 15 rokov, ale na toto, co Eva tancovala, by som odvahu nemala určitě.